Toto legislativní řešení má ještě jednu drobnou nevýhodu, kromě toho, že to, co je označeno jako zvláštní ustanovení, mnohdy zvláštní ustanovení vlastně nejsou. A to už necháme stranou. Má nevýhodu v tom, že ten správní řád prostě není napsán po pořádku, není napsán chronologicky. A vlastně odsuzuje toho čtenáře do něčeho, čemu se někdy, a to mě strašně baví, strašně se mi to líbí, čemu se říká vlastně pozice diváka tenisového utkání. Protože ten čtenář správního řádu musí neustále hledat ve dvou místech, ve dvou částech správního řádu tu komplexní úpravu institutu, kterou potřebuje. Například, bude-li čtenář potřebovat zjistit, jaké jsou úkony před zahájením správního řízení, podívá se do ustanovení obecných, kde je najde v paragrafech 42 a 43. To jsou ustanovení o úkonech před tím, než je správní řízení zahájeno. Je tam nějaké přijímání podnětů, případně odložení věci. Navíc, a to je třeba ještě zdůraznit, nejde o všechny úkony, které dělá správní orgán před zahájením řízení. Jsou to pouze takové, které jsou takto výslovně označeny. Ale to už nebudeme komplikovat, tedy jsou to obecná ustanovení. V paragrafu 44 už pak správní řád upravuje něco jiného. Tam už se to správní řízení zahajuje. Takže ten čtenář by mohl snadno nabít dojmu, že paragrafy 42 a 43 představují jedinou úpravu úkonů před zahájením správního řízení. No jo, jenomže když se podívá do části zvláštní, objeví tam také paragrafy 137, 138 a 139, které vlastně představují tu výjimku, respektive to doplnění těch ustanovení obecných. Takže vlastně na paragraf 43 logicky, kdyby byla zachována ta původní konstrukce, navazuje paragraf 137. A občas se ti, co se správním řádem začínají, ptají, a jak to máme vědět, jak to máme poznat, když ten zákon čteme, že z té 43 musíme skočit o nějakých 90 paragrafů dál. No, poznat se to nedá. Správní řád až na jednu nebo dvě výjimky tomu čtenáři nedává žádný odkaz, neprozrazuje, že ještě někde se tímto ustanovením nebo tímto právním institutem zabývá. To je třeba buď vědět.